Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 30. 67. 29. 24. 22. 31. 59. 4. 49. 50. 15. 46. 45. 11. 53. 28. 74. 77. 60. A číslo 41. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 0, 6, 3, 8 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.